Ahoj. Mirek, Oj, to jedeš? Nevím, teď je v tom. Teď je červený, jak já. Oj, to jede. Vojto, hač! Eli, netlač, prosím tě, počkej. Čekám, ať netlačí na to. Když už máme ten listek, ať se sejď tam! Co je, majster? No já vím, co ty jste, a co jako? Víš si vybrat, co chceš, víš?
kategórie. To není, on někde vyskočil. Co jich skončili? To je. Na minutu. Ty tež tam chceš jít? Jo. Co koupit ještě? Chcem koupit dva listy. Ale drákupe na menší děti. Víš? Ty už nechodíš do školky. To je na maličké drákupe. Víš, že byš jen chcete dělat? Já ho hledám vždycky podle ponožek. Jak jsi nebyla, ta skakala furt vepředu. Pojďme tam.